Ahoj děti, dneska si ukážeme, jak si z obyčejného sešitu vyrobíme takovýto zálesácký deník nebo zálesácký zápisník. Tak pojďme na to. Co budeme potřebovat? Nějaký sešit, nebo měkký, nebo s tvrdými deskami. Budeme potřebovat svůj vlastní obrázek, který si nakreslíme na tvrdou čtvrtku, třeba něco takového. Nebo pokud se na to necítíme, nebo se nám nechce, tak si můžeme vytisknout z internetu a upravit si ve Wordu, třeba takovým způsobem, nebo si můžeme vytisknout jenom ten obrázek a ty nápisy si tam napsat vlastní rukou. Dál budeme potřebovat březovou kůru, si nařežeme nebo nastříháme proužky, nůžky, tušku, pravítko, levítko, tavnou pistoli a chuť něco dělat. Tak jdeme na to. Tak tohle je deník, který jsem vyráběl pro upoutávku. A je z měkkého sešitu, který jsem takhle vystužil tím pádem. Ale já jsem se rozhodl, že nebudu dělat tentokrát z měkkého, ale z těch tvrdých, z toho zápisníku s tvrdými deskami. Tady jsem našel jeden velmi starý, ten je starý z doby, kdy já jsem byl ještě kluk. Pokud jste si to vytiskli už a připravili takhle v počítači, jako to mám dneska já, tak si to můžete rovnou nalepit. Takže já jdu lepit. Ale asi budu muset taky si to nejdřív zaříznout. Takže já už mám nalepeno. Tady u těch zápisníků s tvrdými deskami je potřeba tady nechat kousek vynechaný, protože ty desky se tady takhle ohýbají v jiném místě než u toho papírového měkkého sešitu. U toho měkkého sešitu to můžeme dát téměř ke kraji, ale tady nám musí ten hřbet vykukovat. Tady to vidíte, krásně to ustříhnu nůžkama. Teď už jenom tak na půl. Musí se dát jako pozor a spíš dělat takový krátký střihy za sebou, než to jako procvaknout takhle najednou. Protože ty nůžky snadno na té kůře ujedou. Není to prostě papír, stříhá se to o trošku hůř. Začneme tak, že si uděláme takhle, si nalepíme kraj, musíme rychle. Srovnáme si to, aby nám to zatvrdlo v té správné rovní poloze. Počkáme, až to zatuhne. No a teďko už pojedeme, já nevím, jestli to budete dobře vidět. Teď už si to takhle přidržím na konci, abych si to neodtrhl. No a budu tam dělat takový děbky. A k tomu si to přilípnu, srovnám ještě jednou si takhle, aby mi to lícovalo s krajem. No.
No a ustříhnu si ten zbývající kousek na dolepení. Je potřeba stříhat rovně. Tak. No, ten si můžeme napatlat celý. To nám nestačí stvrdnout, než to tam přiložíme. Já pojedu tuhle stranu, takže zase si namažu začátek a přilepím. A jak si to přilepím, tak si to tam držím na tom místě tady a tady si to srovnám po celý dílce. A počkám, až to zatuhne a teprve potom budu pokračovat. No a teď už jedu stejným způsobem, akorát si to otočím, abych si nekápnul to lepidlo tady na ten obrázek. Si ho dáme na druhou stranu. Ale tady už si musím odříznout to lepidlo, takže tadyhle, už tady jak mi to přeteklo, tak by mi to vadilo, takže si to takhle odříznu. Přiložím si to, abych zjistil, jestli to mám rovně zastříhlý, zdá se, že ano. A nebo obráceně si to dám radši. Tak to vypadá lépe. A zase začnu tadyhle, že si namažu ten začátek. Přiložím. Pozor, lepidlo je horký. A přiložím si to, aby mi to tady lícovalo po té straně. A měl jsem to pěkně rovně. No a teď už jedu a zvihnu si to, no a teď už si tam dělám jenom takovou čárku a bobky, lepidla, aby ukážu, v jaký jsme fázi, jo. Tak, teď už nám zbývají tady, tak si musíme udělat ty doměrky. A začneme tím, že si uděláme tu vrchní stranu a pak si doměříme ty konce. Jo? A vidím přesně, kde mi končí, si udělám čárku a ustříhnu. Napatlám lepidlem. Vrazím tam tu kůru. To samý, ten stejný postup uděláme tady. Máme hotový zápisník, kdybych tam neudělal tu chybu s tím nadpisem, tak bych měl v podstatě hotovo. Protože tam je ta chyba, tak musím vyrobit ještě nápis. Takže ještě budu muset chvilku popřemýšlet, jak to vyrobím. Já jsem to opravil, jak to za daných okolností bylo možné a zápisník je hotový. Doufám, že jsem vás, děti, inspiroval nejen tím pořídit si nějaký zápisník, ale pořídit si takový, který si upravíme sami podle svých představ, tak aby to byl takový ten náš svět a ta vrchní stránka, ty desky, aby byly takovou branou do našeho světa, který si popisujeme, když zažijeme nějaké pěkné věci v přírodě. Tak ať se vám to podaří a budu se těšit na příští video, anebo, kdo ví,
jestli už se třeba nebudeme taky moc sejít. Určitě vám brzy dáme vědět. Tak ahoj, ať se vám dílo zdaří.